Krásný den, krásný večer, milé ženy. Já sedím ve Frankfurtu na letišti a čekám na letadlo, které bude mít pravděpodobně asi zase zpoždění chvíli. A vy jste v minulým komentáři chtěli, jestli bych nenahrála moje vycvičení. Takže já jsem to měla ale nahraný bohužel na výšku, takže část toho videa bude taková ta zúžená. Tak doufám, že vám to nebude vadit. Já letím dneska je středa, kde mě sledujete pravidelně, tak víte, že letím na Maltu na ty 3 měsíce na angličtinu, tak teď jsem přiletěla asi před hodinou do Frankfurtu a čekám na letadlo, které asi budeme zase pět minut jako vždy, to by byl zázrak, že bych na Maltu přiletěla včas. Takže já jsem vám to tady nastříhala. To cvičení jsem doteď teda kombinovala od toho vlastně od nového roku, že ve středu jsem chodila s trenérem, tady to cvičení bylo toho pedinta a v pondělí chodím na jogu, tady bohužel ale ten nahranou nemám, protože tam ženy, které asi by nechtěly, je to taková rehabilitační yoga, ale je to tak celkem taky náročný na posilování a na protažení hlavně. A ve středu chodím s tím trenérem a o víkendu, teď když už nepracuju, tak mám čas a tak chodím se do týka sama. Takže jenom abyste viděli, jak to kombinuju. Myslím si, že největší jako benefit toho cvičení mívám paměť s tím trenérem. Ono se to nezdá, ale je to cvičení s vlastním tělem. Musíte držet vlastně vnitřní svaly, o kterých nevíte ani, že jste je měli, takže to bych řekla, že je největší benefit. Samozřejmě nějakou dobu už to dělám, tak by bylo úplně blbý, kdyby tam aspoň nějaký progres nebyl, tak teď trošku budu zahálet. Na Maltě chci chodit do posilovny, případ na jen jogu, co uvidím, jak to bude a kolik taky trošku bude stát, protože no to není úplně nejlevnější, ale fitko tam je, nějaký za 10 euro, myslím, je vstup, takže to bych chtěla pokračovat, vidím, jak ty nohy tam, protože samozřejmě tam bude daleko víc chodit a bude to trošku náročnější zase na ty nohy a tak. Tak vidím, mám barevné boty i sandále, vidím taky, jak to bude, protože samozřejmě ortoped, barefoot, když nemáš zdraví úplně ty nohy, ale já jsem to cítila úplně tak, že to potřebuju a opět mi to dělá dobře. Tak uvidíme, jak to bude. Tak se sama loučím, posílám vám to video, doufám, že to ještě stihnu a mějte se krásně. Ozvu se z Malty. Tak jo, zatím. Děkuju za sledování. Já vám to tady dám, protože to mám nahraný v té podobě na výšku, takže nebudu dělat jako klasický video. Tohle to je někdy z února 2024 a je to vždycky hodinová série tady těch všech cvičení s trenérem ve středu, kdy chodím. Kombinujeme to, co je s těma gumama, tak kombinujeme vlastně cviky pana doktora Smíška, tady ty výpady, který jako abych trošku trénovala prostě sílu těch noh, tady to taky, to je, ono se to nezdá, ale to celkem makačka, tohle to je de facto z jogy, vlastně tady toho pozdrav slunci, část pozdrav slunci. Je to většinou vždycky intervalu, kdy je 20 vteřin vlastně tabáta rychlostní tady s těma činkama, pak se musím přesunout vlastně zase třeba tady na to. Tohle už je teďka z léta, z července. Myslím si, že nejvíc síly a nejvíc jako hubnutí si myslím, že jsem zaznamenala právě za to léto, kdy jsem pravidelně fakt tu středu chodila a je to, ono se to nezdá, ale je to šílená makačka. A byť to jsou jako pohyby, který člověk by řekl, to je v pohodě. Tohle to je s 10 kilama, jako kdyby takový ten dřep, kdy musíte zatínat vlastně zadek a stehna, ne záda. A zase pak kombinuju vlastně Smíška, kdy se rovná, natahuje se šňůra a rovnají se záda, takže to je kvůli ten mým zádám a kvůli tomu, že jsem neustále stála a dělala v jeden. Tohle je vlastně to samé a je to pozice, jako kdyby jedna je číšník, tohle nevím, jestli je číšník, a tohle je přes ruku a vlastně musíte tahat a posilovat vlastně zádový a lopatkový svaly. Takže on to vždycky kombinuje, někdy děláme sérii těch cviků, co byly ze začátku a postupně většinou přidává váhy.
Takže si myslím, že na ten střed těla a na to je to prostě ideální stav, kdy zapojujete svaly, o kterých vůbec ani nevíte, že je máte. To samý zde. Zase zapojit zadek a stehna. Každá ta má, myslím, 10 nebo 5 kilo. Tohle to je taky makačka, to je na biceps, 5-kilový. A tohle je 16 kilo. Postupně jsme přidávali z nějakých 5, kde mi to musel držet. A tohle, myslím, teď abych nekecela, by to je 10 nebo 16, ale 16 už je... To už je dost vždycky intenzivní. No a tady je pořád ta kombinace toho smíška, kdy jdete vlastně do kolečka přes jednu ruku, to je pak zásadní. Tady jsou dřepy s tím kettlebellem, nechodím moc hluboko kvůli těm kolenám nebo kolenům, tohle myslím mám 10 kilo a pořád mít volný vlastně, volný krk a tohle je zase ta kombinace z jogy, pozdrav, kdy jdete z pozdravu slunce dolů, nějakou tu kobru a nahoru, to taky celkem je makačka, na záda, na ruce. Takže tak, teď nevím, jestli zase ještě, jo, tohleto potom je s 5-kilovejma zase do dřepu a nahoru vlastně vyhodit ty činky. A to už jsme končili, to už jsem toho měla opravdu plný brejle. A jo, a tady ještě je taková, jako taky myslím z jogy, a takovej cvik, kdy zase se postavíte na ty ruce, takže posilujete de facto i tricepsy, i bicepsy. No a tady je tohleto cvičení z minulého roku, než jsem jela na Maltu. Myslím si, že jsem tady silnější i. A to jsou cviky, které já, to mě dělal ten trenér původní, který mě pak hodil přes palubu a už se mnou nechodil cvičit. Takže já podle toho jsem jela de facto ty cviky na Maltě, takže vždycky je to nějaká série cviků na ruce, na záda, nějak, nevím konkrétně, který je který, a na nohy, kdy vlastně tady jsem nedělala ty moc ty dřepy, protože nějak jsme to obcházeli tím, že jsem vlastně zvedala, jako kdyby na noze činku, to bude vidět, potom až budou ty nohy, tady zase biceps. Vždycky u toho je série a kolikrát jsem to cvičila. Já jsem pak i na té Maltě vlastně toto cvičila v posilovně, akorát, že někdy je problém, že nemají vlastně ty samý stroje, který jste zvykla, tak třeba někde ve fitness nemají. Takže to je taky trošku problém, že pak musíte improvizovat. Tohle už je série na ty nohy. Já tady sedím na letišti a čekám na letadlo ve Frankfurtu, tak jsem se říkala, abych tady nelelkovala, takže vám to tady takhle zestříhám a nahraju. No, tohle jsou jako kdyby trošku dřepy, kdy se mám držet tyčky a posilovat vlastně sílu toho stehna, aby vám to koleno drželo. Tady tohle taky je takové jako kdyby místo těch dřepů. Zda to je vhodný nebo není, já to neřeším, prostě cvičím, až ty nohy vypoví službu, tak prostě budu muset jít na výměnu, ale zatím se snažím tak, abych měla posílený svaly okolo. Ortoped, když mě píchal vlastně teďka naposledy jo, ty injekce do kolene, tak říkal, že je vidět, že něco dělám, že normálně lidi, když pak třeba vůbec kvůli té bolesti nedělají vůbec nic, tak prostě tam zajede ta jehla jak do másu. A já tam mám prej jako odpor, že tam prostě cítí, že tam něco je. Takže tohle už je kombinace asi na ty záda právě těch cviků. A vlastně tím de facto vždycky, jako kdyby tady to cvičení v té posilovně, buď to stíhám a mám sílu na to dělat všecko, to znamená všechny ty tři série, jako kdyby nohy, záda a přední ruce, anebo dělám zvlášť potom, když jsem hodně unavená, nebo když jsem stávala právě a ty nohy mě bolely, tak jsem dělala jenom vždycky ruce a ty nohy jsem si dávala jako trénink zvlášť. Tak to je pro vás všechno.